Kolem 3500 žen absolvovalo ročně vyšetření na mamografu v litoměřické městské nemocnici. Jeho provoz zde byl zahájen již v roce 2002 a s letošním březnem přichází významná změna. Nemocnice bude muset provoz přístroje po 9 letech nejspíše ukončit. Vzhledem k tomu, že se mění legislativní rámec poskytování této péče, tak jsme v závěru roku 2010 požádali Ministerstvo zdravotnictví o vydání osvědčení screeningového centra pro mamografii. Dosud nemáme výsledek. Pokud jej nedostaneme, tak pracoviště v podstatě zanikne, protože ze strany zdravotních pojišťoven nebude v podstatě důvod k úhradě tady toho zdravotního výkonu a pacienty, které by si chtěli tento výkon zaplatit sami, je velmi málo. Cena zákroku se pohybuje kolem 650 korun. Litoměřická nemocnice stále jedná se zástupci Všeobecné zdravotní pojišťovny o znovu proplácení těchto vyšetření. Ukončení provozu mamografu by vedlo ke snížení komfortu pro pacientky, které budou muset na vyšetření jezdit do Ústí nad Labem. Navíc v Litoměřicích sloužil mamograf bez nutnosti dlouhodobých objednávek. V Ústí je již nyní minimální čekací doba na vyšetření 1 měsíc. Podle slov ředitele Vysoudila se přístroj litoměřické nemocnice zaplatil za 3,5 roku provozu a ukončením jeho využívání nemocnice nevznikne žádná ekonomická újma.